Silniční duch z Missouri. Myslíte, že jste na silnici před temnými silami v bezpečí? Dnes vám ukážeme, že v bezpečí nejste nikde. Vítejte, začínají nejděsivější videa. V prosinci 2009 si v americké Missouri několik kamarádů vyrazí na projížďku. Už se pomalu vracejí domů, když na opuštěné cestě co si zahlédnou. Je to dívka. Jde středem cesty. Auta jako by si vůbec nevšimla. Ještě podivnější je ale její oblečení. I když teploměr v autě ukazuje 31 stupňů Fahrenheita, což je ve stupních Celsia zhruba půl stupně pod nulou, tak dívka je bosá a má oblečenu pouze jakousi noční košili. Jeden z mladíků vyskakuje z auta a ptá se dívky, co se jí stalo. Ta ale nereaguje. Jakmile k ní ale doběhne a podívá se jí do obličeje, je jasné, že to určitě není dívka, kdo právě v tuhle chvíli potřebuje pomoc. Děsivé zážitky se ale nedějí jen na silnicích ve Spojených státech. Ani v Portugalsku si nemůžete být jistí, co potkáte cestou domů. Když se v červenci 2003 vrací skupinka kamarádů pozdě v noci domů, zahlédnou na krajnici dívku v bílém. Nemohou se shodnout, jestli jí svést nebo ne. Nakonec ale řidič přeci jen zastaví a dívka si beze slova nastoupí. Atmosféra v autě se okamžitě mění. I když se jí všichni snaží klást otázky, jestli je v pořádku a jestli se jí něco nestalo, dívka mlčí. Prozradí pouze jediné, své jméno. Když se nakonec po chvíli dívka sama od sebe rozmluví, všichni pochopí, že vzít ji do auta byla osudová chyba. Dodejme, že i když je tohle video vážně děsivé, jde ve skutečnosti o krátký hraný film, který napsal a natočil portugalský producent David Reborao. Jde ale čistě o fantazii. Nebo byl film inspirován nějakým skutečným příběhem? Naše třetí video se už stačilo stát internetovou klasikou. Tomu ale na záhadnosti neubírá ani náhodou. Na první pohled je tahle policejní honička jen jednou z mnoha, které se každý den odehrají na silnicích po celém světě. Tenhle řidič si ale s policisty hraje už pěkných pár hodin. Postupně totiž projel s policejními vozy za zády celkem třemi státy. Chvílemi se skoro zdá, jako by na policisty záměrně čekal. Po několika dalších minutách se ale záhadný řidič rozhodne, že hra právě skončila. A přichází okamžik, na který policisté nemají do smrti zapomenout. Zbývá jen jediná otázka. Jak tohle ten člověk za volantem dokázal? A byl to vůbec člověk?